super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se podíváme na tři kratší teorie týkající se nové superhrdinky Captain Marvel. Jelikož alespoň zde na kanálu se jí dostává smíšených reakcí, tak si jednak rozebereme, jestli Captain Marvel může porazit Thanose v Avengers Endgame a vlastně tak vše vyřešit sama. A jednak se podíváme na teorii, podle které by vlastně nemusela ani přežít konec svého solového filmu. A jednak by měla Captain Marvel být spojená s Quantum Realm, takže nemohla by být právě tam? Takže pozor na případné spoilery a jdeme na to. Už prezident Marvel Studios Kevin Feige zmínil, že Captain Marvel bude vůbec ten nejsilnější Avenger, kterého jsme zatím viděli. Její sílu jsme už viděli v druhém traileru na její solový film, kdy byla mimo jiné schopná bojovat ve vesmíru sama o sobě. Pokud se ale neprokáže, že dokáže absorbovat její energii, tak by i tak neobstála proti kamenům nekonečna. To, že bude nejsilnější z Avengerů, ale hlavně vyjadřuje to, že bude opravdu součástí Avengers, ale přesně nevíme, kdy se tak stane. Podle uniklého koncept artu by se tak mělo stát už při Avengers Endgame, ale zatím její působení ve čtvrtých Avengers nebylo potvrzeno ani prvním trailerem, takže počítá se s Captain Marvel do Endgame? Režiséři Russové několikrát zmínili, že v pořadí už čtvrtý film o Avengers bude hlavně o původních členech tohoto superhrdinského uskupení. Také už bylo potvrzeno, že minimálně Kapitán Amerika dostane daleko větší prostor a roli než v Infinity War, protože by to také měl být poslední film pro herce Chrise Evanse. I podle uniklého konceptu, kde jsou v popředí Kapitán Amerika a Iron Man, se dá usuzovat, že právě tyto dvě postavy budou v centru dění Avengers Endgame. Takže, kdo by měl porazit Thanose? Porážka Thanose by tedy měla být hlavně týmová práce původních Avengers. A hlavně by se měl dostavit teprve k obětování, který začal už v Infinity War. Captain Marvel tak nejspíš sehraje podpůrnou roli, ale nebude zásadní či rozhodující prvek, díky kterému budou Avengers schopní vůbec Thanose porazit. Spíš zapadne do jejich plánu jako díl skládačky, který k porážce Thanose přispěje, ale její účast v plánu nebude nezbytná. Podle mě určitě bratři Russové nezopakují situaci z Justice League, kdy vlastně celý tým neměl proti Steppenwolfovi šanci, dokud neobživili Supermana, který vše sám vyřešil. Ve filmovém MCU jsou totiž skoro všechny postavy podstatně oslabeny proti komiksům, což platí i pro Thanose a nejspíš i pro Captain Marvel, u které se podle mě nemusíme bát, že by se prostě někdy ke konci filmu zjevila a vlastnoručně Thanose porazila. Russové navíc tvořili alespoň podle mě tři o těch vůbec nejpovedenějších MCU filmů, a to dva kapitány, Zimního vojáka a Občanskou válku a pak samozřejmě Avengers Infinity War. Takže teď se můžeme s klidem podívat na to, jestli vlastně Captain Marvel přežije svůj vlastní solový film. Zatím víme, že hlavní část filmu o Captain Marvel se bude odehrávat v 90. letech, tedy dříve než většina MCU filmů a také dříve než Infinity War, kde v potitulkové scéně použil Nick Fury speciální pager, kterým poslal zprávu Captain Marvel. Podle trailerů tady zatím víme, že Captain Marvel bude postupně odhalovat opravdový rozsah svých schopností a také svou minulost na Zemi, kterou nejspíše nakonec opustí, ale ještě předtím dá Nickovi zmíněný pager. To samozřejmě dává příležitost pořádně nahypovat na Avengers Endgame podtitulkovou scénou v Captain Marvel. Protože co když se tato scéna už bude odehrávat v přítomnosti, tedy při událostech Infinity War, Captain Marvel by mohla obdržet zkaz od Nicka Furyho, pronést nějakou hlášku a připravit se na odlet na Zem. Ale ještě než to udělá, tak se rozplyne stejně jako polovina vesmíru po Thanosově lusknutí. Tím by se její film docela srovnal se snímkem Ant-Man a Wasp, který se také odehrával před Infinity War a nakonec se podtitulkovou scénou časová linie obou filmů srovnala. Mohl by pak následovat i podobný titulek, že Captain Marvel se vrátí v Avengers 4, také s otazníkem na konci. To by jednak zvedlo hype, ale také by to dalo prostor původním Avengerům, kteří by měli ostatní zachránit a předat své pomyslné žezlo novým Avengerům. Ale co kdyby na konci svého filmu Captain Marvel nezmizela, takže kde by pak mohla být? Už v roce 2017 lidé od Marvelu zmínili, že uvedení Quantum Realm do MCU vysvětlí dost věcí a mimo jiné i schopnosti Captain Marvel. Podobně jako Ant-Manovi a Wasp zářili ruce Janet Van Dyne, tak Captain Marvel stejným způsobem září úplně celá. Takže, co když po svém filmu, kde bude hojně používat své schopnosti, bude třeba potřebovat dobít baterky a tak se vydá do Quantum Realm, podobně jako se Ant-Man vydal pro léčivé částice pro Ghost? V Quantum Realm navíc existuje hned několik různých úrovní existence
a také Time Vortexy, nejspíš pro cestování časem. Captain Marvel je navíc alespoň částečně členkou rasy Kree, která v komiksech byla schopna replikovat kvantové náramky superhrdiny Quasara, nazvané Quantum Bands, do jejich varianty Nega Bands. Ty pak byly schopny čerpat sílu z komiksové Quantum Zone, takže něco podobného bychom se mohli dočkat i ve filmu, co by vysvětlení schopností Captain Marvel. Podle Kevina Feigeho, navíc Janet Van Dyne, Quantum Realm zestárla, protože se nedostala až do samotného jádra Quantum Realm, kde opravdu neexistují zákony reality, jaké známe my. Captain Marvel by tedy mohla být až v samotném jádru, ze kterého dokáže komunikovat pomocí svého pageru podobně, jako Ant-Man byl schopen komunikovat s Hankem Pymem. Jsem tedy zvědavý, co nakonec dostaneme v březnu 2019 ve filmu s Captain Marvel. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte zanechat like a odběr, aby vám neuteklo příští video. Dejte mi taky vědět, jestli podle vás Captain Marvel porazí Thanose sama, jestli se na konci svého filmu rozplyne po Thanosově lusknutí, anebo jestli jen čerpala energii v Quantum Realm. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.